Vybudujte si rentu a peníze na další cíle, jako je nové, lepší auto nebo studia dětí. A já vám nabízím vaši osobní cestu k rentě, která zahrnuje investiční a finanční plánování a kterou, když si tento systém nastavíte, tak bude fungovat řadu let. Dobrý den, mé jméno je Marta Tichá, jsem finanční konzultant firmy Fingo.zero a od roku 2017 se zabývám investičním a finančním plánováním pro své klienty. A cesta k rentě vám pomůže zajistit to, že vaše peníze už vám nebudou utíkat z vašeho rozpočtu a nebudete zbytečně utrácet. Vaše peníze budou pracovat efektivně a vy získáte oporu a klid ve svých penězích. Můžete i hned využít investiční portfolia, které jsou nastaveny tak, aby váš majetek byl ochráněný nejen před inflací, ale taky před ztrátou. A celý ten systém stojí na pevných základech, který vám zajistí, že se budete moct opřít o své finance v době, kdy třeba to nebude všechno tak růžové. A ještě si můžete nastavit, jakým způsobem a kdy chcete čerpat rentu, jakým způsobem a kdy chcete si splnit vaše cíle. A to všechno v takovém systému, kde ušetříte spoustu času, protože vy nemusíte sledovat žádné vývoje finančních trhů nebo ekonomiky. A vy to budete sledovat jenom online a kontrolovat, jestli je to tak, jak jste si to nastavili. A to všechno můžete získat, pokud kliknete a domluvíte si online konzultaci zdarma. A udělejte to hned, protože můj kalendář už brzo nebude mít žádné volné termíny. Já se na vás budu těšit a připravíme pro vás vaši osobní cestu k rentě.